3. března proběhl v litomyšlském klubu Kotelna benefiční koncert pro Ukrajinu. Mezi hosty, kteří zde promluvili, byla i reprezentantka čerstvých válečných uprchlíků Irina Dajneka. Ta tehdy poděkovala za dopravu svou a svých dětí do Litomyšle místním dobrovolníkům Petrovi a Pavlovi. Jejich pomoc ale první misí neskončila, a tak jsme nyní poprosili o rozhovor jednoho z nich, Petra Jiříčka, hudebního skladatele a také vášnivého cestovatele. Já špatně slyším a o jarních prázdninách jsem měl naplánovanou operaci s ušima, že by se můj problém vyřešil. Jel jsem do Pardubic, sedl jsem si do čekárny, přivítal jsem se s panem doktorem a v tu chvíli mě pípla SMSka od mé kamarádky z Ukrajiny. Petře, začala válka, vybuchly nám bomby před domem, bylo by možné, že byste pro nás přijeli. Tak jsem panu doktorovi poděkoval, řekl jsem mu, ať je s pánem Bohem, a v neděli jsme vyjížděli na ukrajinsko-rumunskou hranici, kde na nás už naše kamarádka Irina se svými třemi dětmi čekala v uprchlickém centru. Utíkali z města Žitomyr, které je asi, tuším, 100 kilometrů západně od Kyjeva. Jinak s Irinou jsme se seznámili čirou náhodou loňské léto, protože cestují na kole po Evropě, tak loňské léto jsem zrovna absolvoval s Pavlem Mrověcem cestu z Litomyšle do Kyjeva. My jsme ani netušili, koho jsme si vlastně přivezli, protože Irina je bývalá ředitelka velké charitativní organizace na Ukrajině. A jakmile se dala do pořádku, trošku se uklidnila, získala energii, protože vlastně jsou děti v pořádku, tak se rozhodla strašně pomáhat. Takže psala maily, snažila se telefonovat, vykomunikovávala převoz dalších uprchlíků a mimo jiné se zmínila o tom, že je velký problém s tím, že v místech, kde začala válka, zůstalo spousta lidí, kteří nemají co jíst, nefungují obchody, nefungují bankomaty, nic. A že dostala nápad, že by její manžel, který na Ukrajině musel zůstat, nakupoval potraviny v západní Ukrajině, kde ještě všechno funguje, a převážel je autem do Žitomiru a Popelnie. Takže nejdřív jsem poprosila sourozence, kterých mám hromadu, jestli by něco nekápli. Potom jsem obeslala pár známých. A pak vlastně se to už tak nějak samo svezlo, protože si to přeposlali, dostal jsem se na rozcestník na stránkách Litomyšle a vlastně od té doby jsme vybrali už 350 000, které jsme poslali, za ty se nakupuje chleba. V dnešních podmínkách, ať je to neuvěřitelný, tak tam je chleba drahý jako u nás. Takže, a přitom tam je průměrný plat zhruba 5 000 hřiven, což jsou 4 000 naše, takže tam to je opravdu strašně těžký. Centrum naší pomoci je finanční, kdy posíláme té kontaktní peníze, ale Irina tej to vlastně nedá, takže odjíždí pravidelně na Ukrajinu, kde pomáhá s převozem nějakého materiálu, zejména nějakých potravin a potom lékařský nějaký pomůcky. Každopádně je to hrozný, protože mě neustále ukazuje, tady nám bombardovali školu, tady zemřel učitel mých dětí, tady o dvě ulice, to je od našeho domu, tady jsme měli tu naši organizaci, tak je to špatný. Nejhorší je na tom všem bezmoc, kdy vím, co se děje, nedokážu s tím vůbec nic dělat, takže jsme se rozhodli s manželkou i s kamarádem, právě Pavlem Mrověcem, pomáhat sbírkou a i tím, že třeba budeme pomáhat zhánět místa pro ty, kteří přicházejí. Protože Irina, když přijela, samozřejmě nám stále volá, mám ještě 4 lidi, kteří by chtěli přijet. Přijede maminka, tatínek, babička. U nás doma bydlí, přímo v našem domě, 4 lidi. Potom přišli vlastně za nimi rodiče, tchýně, neteře, to bylo 8 lidí, které jsem umístil ke kamarádovi do Benátek. A potom vlastně jsem ještě dostal na starost od kamaráda, který umístil ve svém domě skupinu 8 lidí, ale protože je lékař, tak nemá čas, poprosil mě, věděl, že se v tom orientuji, jestli bych se o ně nepostaral. Takže jsem s nima obešel ty úřady, co je potřeba, úřad práce. Zařídil jsem školy a minulou sobotu jsem všechny pozval k nám domů a měli jsme velkou ukrajinskou slavnost. Dopadlo to skvěle, popovídali si, udělali si kontakty a i v tom hrozném období si myslím, že opravdu to byla takový záhřevný okamžik. Je skvělý, že se mám pořád na koho obrátit, mám spoustu přátel, kteří se snaží pomáhat a hlavně naprosto je neuvěřitelný, kolik té solidarity se vlastně našlo, protože takovou pomoc bych nikdy nečekal a je to teda opravdu strašně potřeba. A hrozně za to děkuju.